Já také nesouhlasím s tím, aby tam byl úplný stop stav na malé fotovoltaiky na střechách do výkonu 30 kW, jak to říká ten zákon. My v rámci projednávání toho zákona o podporovaných zdrojích energie se chceme k této záležitosti vrátit, protože ji skutečně považujeme za trochu hloupou a trochu diskriminační. To znamená, ty úplně malé fotovoltaiky na střechách si myslím, že budou mít šanci k tomu, aby se mohli nějakým rozumným způsobem rozvíjet. Kdy budou mít tu šanci? Kdy změníte příslušná pravidla, tedy zákon? To záleží na tom, jakým způsobem se bude odvíjet přijetí zákona o podporovaných zdrojích. Zatím je tam ambice ministerská a i hospodářského výboru, aby ten zákon platil od 1.1.2011, ale je to opravdu už v této chvíli na hraně.